Věděli jste, že u nás je nově planetárium s nejmodernější obrazovkou na světě? Hned za vchodem vás překvapí replika kabiny raketoplánu, do které můžete takhle nakouknout a představit si, že se právě chystáte na výpravu do vesmíru. No to vypadá jako statický obrázek, ale hejbe se to. Již při čekání na promítání vás obrazovky uchvátí svojí proměnlivostí. Pak se stačí jen pohodlně usadit a